Volby do zastupitelstev obcí se v České republice konají každé 4 roky. Ve větších městech se volí také do městských částí nebo obvodů. Celkem se bude volit ve více než 6 000 městech a obcích. Komunální volby jsou specifické tím, že voliči mohou dát svůj hlas celé kandidátce nebo udělit tolik preferenčních hlasů, kolik je v daném obvodě zastupitelů. Nemusí tak hlasovat pouze pro jednu politickou stranu. Svoji volbu mohou rozdělit mezi osobnosti napříč stranami. Označením celé kandidátky uděluje volič preferenční hlas všem osobám této stranické kandidátky. V minulosti v řadě obcí rozhodovalo o výsledku pár hlasů. Piráti mají kandidátky většinou samostatné, ale někde kandidujeme i v koalicích. Budeme usilovat o vítězství v Praze nebo v Mariánských Lázních, kde již starostu máme a otevřeně informujeme občany o naší práci. V Brně jsme spustili úspěšný projekt participativního rozpočtu, díky kterému mohou obyvatelé Brna přímo rozhodnout o využití 30 milionů korun. Uspět ale chceme všude, kde máme své kandidáty. Zastupitelstvo je základní orgán obce, který volí starostu a členy obecní rady. Odpovídá za plán rozvoje obce a za hospodaření s obecním majetkem. Komunální volby jsou proto důležitější, než si řada občanů myslí. Nenechte v tom své město plavat a volte Piráty. I váš hlas může rozhodnout, jestli se na radnici budou přerozdělovat peníze kamarádům, anebo jestli bude prosperovat celá obec. Komunální volby se uskuteční v pátek 5. a v sobotu 6. října spolu s volbami do Senátu. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz.